Díky, že se díváte a dobrý večer. V Česku se po komunálních volbách začínají rýsovat první koalice. Nejsledovanějšími městy se staly Praha, Brno nebo Ostrava. Jak vyjednávání pokročila a kdo nakonec bude ve třech největších českých městech vládnout? Zjišťovala Iva Studená. My tam jdeme, nechci říkat s otevřenou náručí, ale jdeme tam s otevřenou rukou. Rozhodně to jednání začalo ve velmi příjemné atmosféře, protože jako každá žena ráda dostávám kytice. Nám se vás želelo, jak tady postáváte od rána do večera, tak jsme ten proces urychlili. Víceméně hned po sečtení hlasů v komunálních volbách se rozjela naplno vyjednávání o možných nových vedeních měst a obcí. Nejsledovanějšími se stala ta největší města Praha, Brno, Ostrava. Vytvořit magistrátní koalici ve stejné podobě jako té vládní, to si dalo za úkol Spolu pro Prahu. Už v pondělí ale vyjednávání narazilo na problém. Piráti totiž přišli s dvěma podmínkami. Nechtějí sedět v radě s trestně stíhaným Janem Wolfem a v radě by chtěli i Prahu sobě. Série podmínek, které si Piráti dali, tak jsme si dali týden na to, jestli tedy oni opravdu mohou uvažovat o tom, že by takové podmínky třeba mohly být vypadat jinak. To nejsou žádné moje podmínky, to jsou záležitosti, které jsou jasně uvedené a transparentně zveřejněné v naší povolební strategii. Je to vlastně naprosto logický požadavek, že naši zástupci nechtějí sedět s trestně stíhanými v radě. Tam opravdu není nic, co by se dalo změnit. S tím jsme šli do voleb. Pro nás tato věc je nesmyslná, ne problematická. To zaznělo tak, že by prakticky nemohl být nikdo, s kým by Piráti šli do koalice. První obrysy nového vedení pražského magistrátu se začaly rýsovat tady, v obecním domě ve čtvrtek večer. Koalice Spolu a Hnutí STAN se po hodině a půl dlouhém jednání dohodli na další spolupráci. Máme ty názory stejné a další kolo jednání, pokud je jednání technického charakteru. Starostové tak přiloží ruku k dílu i při vyjednávání s Piráty. S těmi se mají stejně jako koalice Spolu pro Prahu potkat v pondělí. My máme s Piráty velmi rozsáhlé zkušenosti, když jsme vyjednávali koalici do poslanecké sněmovny, takže určitě jsme se dneska dohodli, že separé vyvoláme jednání s Piráty. Na začátku týdne by tak mohlo být jasněji, kam se jednání posunou a jestli svou šanci na vstup do vedení hlavního města dostane i hnutí ANO, které skončilo na druhém místě. Respektuji, že vítěz voleb je Spolu a že to zkouší na tom vládním půdorysu, čemuž jakoby politicky rozumím, moc tomu nerozumím obsahově. My z ODS jsme tady byli 4 roky v opozici, tak vím, o čem mluvím. Patrik Nacher se prezentuje dlouhodobě jako člověk, který není úplně stejný jako Andrej Babiš, který má třeba s Babišem i na spoustu věcí rozdílné názory a dokáže vyjednávat i s pravicovými stranami. Já rozumím tomu, že Bohuslav Svoboda se nechce zklamat Petra Fialu, ale jeví se mi to jako stále méně pravděpodobné, protože ty rozdíly mezi ODS a Piráty jsou podle mě nepřekonatelné. Svoji vítěznou koalici stále nemá ani Moravská metropole. Ve hře je ale nejpravděpodobněji pokračování dosavadní koalice nebo pakt společně ODS a TOP 09 s hnutím ANO, o kterém se mluvilo už před volbami. Výhodou pro obě strany je programová blízkost. Navíc nacházejí shodu i v oblastech, u níž se dosluhující koalice dostává do rozporu. Bavili jsme si o nějakých gescích, nám šlo především o to, aby jsme představili svoje odborníky. Určitě jsme zjistili, že se nerozcházíme v něčem zásadním. V podobném duchu pokračovala i úterní schůzka s lidovci a starosty. Navíc se tam ale dohodl i termín dalšího kola jednání na příští týden. A to i přesto, že v posledních měsících na magistrátu mezi ODS a lidovci panovaly značné neshody. Třeba v otázce územního plánu. Koalice ODS a TOP 09 jednoznačně vyhrála tyto volby. Tam se i ukázaly ty priority ve směřování budoucnosti města Brna. Já potom to jednání nevidím žádnou zásadní překážku, kterou bychom pro případnou koaliční spolupráci nemohli překonat. To jednání z mého pohledu bylo velmi konstruktivní. My samozřejmě z KDU-ČSL jsme nyní v koalici. To znamená, ta témata, která jsme řešili předchozí 3,5 roku, tak víme, jak na ně případně navazovat. V průběhu týdne se vyjednávací tým kolem primátorky sešel také s Piráty, ČSSD, SPD nebo koalicí Zelených z Žít Brno. Jak ale bude vedení města vypadat, stále není jasné. V Brně dosluhující primátorka Vaňková
si uvědomuje, že je možná lepší se pokusit nejdřív zmapovat terén, dohodnout nějakou koalici, která by byla třeba i širší. Nejsem si ale jistý, jestli se to může paní Vaňkové podařit, protože v okamžiku, kdy máte ve městě tak tři silné, ambiciozní týmy, jako je koalice ODS a TOP 09, jako jsou Lidovci se Starosty a jako je hnutí ANO, tak v takové situaci je celkem přirozené, že vyjednává každý s každým a že si všichni nechávají otevřená vrátka. To ve třetím největším městě je už dojednáno. Ostravu povede další čtyři roky stejná koalice, která vládla i uplynulé volební období. Možné pokračování bylo zřejmé už v sobotu v noci po sečtení volebních hlasů. Ta jednání nebyla nějak obtížná, ani personálně, ani programově. Nám by to matematicky samozřejmě stačilo jenom s koalicí Spolu. S ohledem na jakési vyvážení, proto jsme nabídli účast na této nové městské koalici Pirátů. Tomáš Macura je podobný typ jako jihočeský hejtman Martin Kuba. Je to prostě pragmatický politik, který nekouká na značky, nekouká napravo, nalevo. A zdá se, že v Ostravě to funguje, že to přináší jistou stabilitu. Kvůli co nejširší koaliční základně chtěl Macura oslovit i vedení hnutí Ostravák. Na několika minutové pondělní schůzce mu ale nakonec hnutí ANO nabídlo jen místo předsedy kontrolního výboru. Podíl na vedení města však nikoliv. Už tak to vedení města bude docela fragmentované. Vítězil názor, kde by tam vzniklo zbytečně více třecích poloh. Dohody na vedeních měst hlásí například v Havířově, Přerově nebo Znojmě. V krajských městech jsou ale jednání převážně složitější a ukazuje se, že trvat na vládním půdorysu na komunální úrovni není leckde vůbec reálné.